Byl hodně překvapený z té brankové situace? Mluvím o tvém gólu. Jasný. Překvapený? Ne, tak dohrával jsem situaci, sledoval jsem balón, kam půjde. A on to vlastně tečoval před brankařem vlastní hráč a měl jsem to trošku na dlouhou nohu, takže jsem to hrál v takým polosklusu a naštěstí se to došouralo do brány. Nemělo to skončit 5-0 místo 3-1? Tak nemůžeme každý zápas dávat 5 gólů, že? Dali jsme s Příbramí, takže myslím si, že 3 góly jsou v pořádku. Samozřejmě ten náš obdržnej nás mrzí a trošku jsme si to zkomplikovali, ale pak jsme do nějakých velkých šancí tu Opavu nepouštěli, takže myslím si, že jsme si to pohlídali. V té době, co jsme dali 3 branky, byl to ideální výkon ze strany Slovácka? Tak směrem dopředu asi jo. Myslím si, že jsme tam měli ještě další šance a hráli jsme rychle nahoru, co jsme chtěli. Pramenili z toho vlastně ty góly. Takže ideální to bylo, ale bylo tam samozřejmě spoustu nedostatků. Myslím si, že to dneska nebyl nějak extrémně pohledný fotbal. Asi hlavně druhý poločas. Takže cenný body, byla to spíš taková válka, než nějaká přehlídka fotbalu. Proti Příbrami zdává góla prvního, teď taky cítí se nějak golově naladěn? Ale tak spíše to někdy o štěstí, že se to ke mně odrazí v tom vápně, tak vždycky v tom fotbale jsou někdy takové série, že ten hráč má štěstí a teď jsem byl dvakrát na správném místě a dorážel jsem vlastně 2 balony, takže samozřejmě jsem rád. Vždycky to ten můj gól nějak otevřel ten zápas, takže to aspoň to k něčemu bylo a samozřejmě budu rád, když to bude pokračovat. Bude tato výhra o větším klidu dalších zápasů? Tak byl to domácí zápas, který jsme potřebovali zvládnout, tak myslím si, že prostě ty zápasy budou stejně těžký všechny. Takže jestli to bude, nemůže mít do žádného zápasu s nějakým klidem. Prostě musíme být naladěni na každý zápas stejně. A ty začátky těch zápasů jsme teď chytli dvakrát dobře a tak to má prostě vypadat. No. Takže nemyslím si, že to je o nějakém klidu, spíš je to o tom, jak se každý hráč na ten zápas připraví. Jak tobě vyhovuje hrát na 3 obránce? Tak je to změna, je to trošku tam si myslím, že máme ještě nedostatky v tom hlavně směrem dozadu, necháváme některé prostory volné, které bychom neměli. Ale pracujeme na tom, hráli jsme to teď druhý zápas, takže určitě to není dokonalý, ale myslím si, že s směrem dopředu tam máme víc variant prostě v tomhle rozestavení, takže myslím si, že to asi nebudeme hrát s každým soupeřem, ale myslím, že teď se to na ty 2 zápasy hodilo a přineslo nám to vlastně 8 gólů dohromady, takže si myslím, že se nám to vyplatilo.